Ahoj všichni, já vás zdravím. Těšte se dneska. Takže dneska jedeme na výlet do Vogelparku. Je to možná trochu. Prostě je to nějaký ptačí park, kde jsou i nějaké opičky, klokaní a tak, takže jsem moc vědavá. Jedeme jenom s Letinkou, vidíte dobře. Sebík je venku s kamarádama na fotbale. A teď se akorát ještě, už jsme teda na cestě, stavili jsme se akorát na pumpu, protože klasicky Peťa potřebuje monstra studenýho. Čau. Čau. Co jsi nám koupil dobrýho? Ledovej čaj, já jsem si koupil monstra. Monstra, no jo. Čau. Tata auch? Lety auch? Jo, ty máš pití, že? Čusík. No. Ahoj. Halo. Tak, tatínku, můžeme vyrazit? Haló. Haló. Chceš ven? Papagaj. Já. Papagaj. On na tebe bude kakat. Letinko, on se na tebe vykaká. So much better, you know it's sounding better, baby. You know you want it, you know you really want it now. So much better, you know it's sounding better, baby. You know you want it, you know you really want it now. So come on, baby, give it to me. Give it up, don't stop. Amino. No. Leti. Nedávej tam ty prsty, ty letinko. Díky, oklobnou. Ty mu dáváš kamínky? Jdeš tam domů. Ne, to už nemá. Už nechceš mrzlinu? Už nechceš ice? Váro, chceš to? Ne. Co s tím, já to vyhodím. Jo. Třeba bude přes ty ptáky, jako vyloženě všeobecně, víš? Určitě bude, když je to holka. Aha. Hlavu jí zakroutím. Jsi komediant.
Lety! Jo, co to máš dobrého? Máš křupky? Mňám, leka, leka. Mama, au.